Agáto Cordulo, my se dneska setkáváme společně ve Skybaru Casablanca, tedy již na party, tak jak si to užíváte, jak dlouho jste se připravovali? Tak já jsem poprvé se Saigrou večer venku, takže já si to užívám, jsem její osobní řidič a Saigra už tady byla před týdnem, takže jaký to bylo? Já si to tady užívám moc, mě se tady strašně líbí a jsem ráda, že zdravím se Saigrou večer. Říkáš, Agáto, že jste spolu poprvé takhle večer, tak dneska jsi zaujala takovou tu pozici, že zaučuješ, nebo? Ne, já jsem právě chtěla jít v minisukni a věhlách a pak říkám, jo, teď já jdu se Saigrou, to bude vypadat, že si hrám na to, že mi nějaký 18. Takže já jsem se oblíkla jako dospělá a chci se chovat jako dospělá, takže ne. Agáto, ty jsi vlastně ve svém mladí byla docela divoká, tím se netajíš. Tak co ty, Kordu, jsi po Agátě, nebo? Já udržuju rovnováhu. Přes týden se učím, jsem trošku šprtka a přes víkend to umím pořádně roztočit. Aguš, jak ty vlastně vzpomínáš na své tady to mládí a tady ty všechny večírky a to, co se jako dřív dělo vlastně, jak už jsi maminka, takže to není takový. No, tak ono to taky hodně vypadalo. Já jsem uměla na každý party během půl hodiny udělat takový rozdruh, že to vypadalo, že jsem tam byla do 5 do rána, ale já jsem většinou těch mejdanech byla fakt 20 minut. A což vám ukážu i tady, jako já to furt umím, takže... Když já vzpomínám, jaké minulosti, vzpomínáš na nějaký jako nejdivočejší třeba večírek, co se kdy zažila? Ne, tak ten si asi nepamatuju, že jo. Nicméně, vy jste ségry. Teďka vypadáte, že jste v pohodě, ale bez těma ségrama to často je takový napjatý, protože samozřejmě prostě půjčování, oblečení a tak. Jak to máte? Vy hádáte se někdy? Já ho Karoli nepočuju, ona si ho bere ode mě, takže dneska mi právě zabavila tuhle kabelku, a, ale zase ségra mě styluje, takže my máme jako hezký vztah. Je to vyvážený. Určitě. Nicméně, vlastně setkáváme s takovým předvánočním čase, tak jak se připravujete na ty Vánoce? Já vůbec zatím, já nemám ještě ani jeden dárek. Ale pekli jsme spolu vanilkový rohlíčky. Pekli. My dvě a s Miou. A nepovedli se. Jsou hnusný a velký. Ale jinak já už jako skoro všechno mám. Jak strávíte ty Vánoce? Bude to, vy to máte vždycky rodinný velký, bude to letos stejně? Ne, bude to hrozně smutný, protože máma odjíždí se všema sourozencema, kromě mě, na hory. Mě nikdo nepozval. Agátka má svoji rodinu. Aha, najednou. A je to tady, o čem jsme mluvili před chvilinkou. Kordu, zapojíš se i ty třeba do toho pečení cukroví? Jo, já jsem strašně ráda s holkama, s Rozou, s Mijou, s Krišpínem a s Agátou. Trávíme spolu často čas. A... Takhle večery my spolu trávíme často, ale ležíme na gauči a koukáme na televizi. A jíme chipsy. Tak. Právě jak jste říkali, jíte chipsy, ale jestli má Vánocema často bývá spojený jaký to pojídání vánočního cukroví a tak a zároveň se ženy a ženy se často velmi hlídají. Jak to máte vy? Dopřáváte si přes ty Vánoce, že to neřešíte? A nebo... Tak já jsem soubla před Vánocem, abych právě po Vánocích mohla žrát. A mně to je úplně jedno. Aguš, ty jsi vlastně zamířila k tomu, ty jsi to dávala nedávno i na Instagram, že jsi zhubla, tak jak se tě, bylo to jako cíleně, plánování, protože jsem viděla nějakou tvoji svačinu, která se skládala ze zeleniny a ze zeleniny. A to byla právě, já jsem začala se dělat ty svačiny, protože jsem zjistila, že jsem třeba 2 dny nejedla. Takže nebylo to plánování, ale já prostě toho mám najednou strašně moc a nestíhám jíst, takže jsem si začala dělat svačiny aspoň. Kde máš dneska partnera? Dneska tě doprovází teda ségra? Tak. Doma, protože občas musí jít holky sami. Ako do tebe se tam, ty vlastně jsi čerce po rozchodu, nicméně, jak to máš teďka s muži vztahy, chtěla bys si, hledáš někoho? No proto je tady se mnou, protože já žádnýho chlapa k ní nepustím, neodpovídej. Ne, já určitě vztah nehledám, myslím si, že je důležitý, abych si taky vzala čas sama pro sebe a maturuju letos, musím se učit a jsem ráda, že se konečně taky posunu trochu dál. Já mám tak chytrou ségru. Po kom to bude, že jo? Jsem úplně v šoku. Poslední otázka na závěr. Po těch Vánocích čas přichází nový rok a s tím se pojí často nějaký novoroční předsevzetí. Dáváte si nějaký? Já asi 20 let, že přestanu kouřit a furt nic. Já asi chci být jenom šťastná už. Nic víc nepotřebuji.